je tady nějaký ADC main. Kamáde, se nás autofillou ADCčkem. To jsou totální nubové, no kapa. Dámy a pánové, vítá vás opět Zero Four. Opět a já vás vítám u nového Champion Marathonu Chalci. Právě momentálně jsem live. Můžete mít zastěnout streamu každý den na YouTube v 8.00. Vidíte, že vás tady teďka můj chat zdraví, dámy a pánové. Prosím, dejte like na tohle video, protože každý jeden like počítá. Každý jeden like pomůže. I ten tvůj. Napište do komentů, co jste dělali, já někoho vyberu a nic vám nedám. Co? Takže dámy a pánové, užijte si videjko, jdeme rád Renatu. Nikdy jsem mě nehrál, bude to moje first time. Uvidíme, jak to dopadne. Jestli bude prohra, tak to stejně neuvidíte, protože natočím další díl a tohle se vám sestřine. Krása, dobrý intro, ne kámo? A co to vyšlo kámo, Q? Oh, what? Renata je S plus tier, chlapci. Co máš za střední? Hele, vystudoval jsem logistika a finanční služby, ekonomie, management, podnikání, účetnictví a pak jsem vystudoval právnickou fakultu v Praze. Máme na midu LCS, superstar LCS, bronz 1, Vladimír Main. Na topu Akali first time, Hekari first time a Vayna, gold 4, OTP. Já se zepšit do lolku. Musíš koukat hodně na tenhle stream, no kapa. Nikdo ti ze streamerů nedá tak moc do lolka jako já, protože já ti nedávám informace, které zní dobře, já ti dávám pravdivé informace. A to jsou prostě fakta. Červená to držíme palce, tohle je absolutně moje první hra za Renatu Glask. Tak, bere se Ečko. OK, chat. Pareče, já jsem viděl jedno keríčko, nebo jeden TikTok, kde hráli Renata a Yumi na botu a ta Renata dává hrozný damage na basic, nevím, jestli jste to viděli, ale bylo to docela OP. No, Renata je podle mě jeden z těch novějších supportů, který se fakt povedl, si myslím, jako neironicky. Myslím, že jako, že Renata se fakt povedla. Ty se jako nedá vidím proti ní hrát. OK, chlapci, gold 1, ADC. Pojď. Pojď teď. Čeho to funguje? Pardon, moje chyba. Jak to funguje? Kamu, to je úplně pomalý, co to je, co to je za... Nejhorší zapor tohle. Čekaj na flash. Teď, pojď, pomoč. Jak to použiju? Kamu, jak se to používá? To musím jako znovu kliknout, nebo stačí myš, kamar, chápu. Pardon, já jsem. Hej, musím to pušnout, já pak budu věčko. Zabijeme. Puš. Dajmujeme, OK, dajmujeme. Musíš tankovat ty, já tě dám Včko. Pojď. Tam ale. Pojď, nice. Nice, double kill. OK. Huge. Když jsem viděl poprvé, jak jsem si myslel, že to je ADC. Rata, jako mě připomíná hodně moc Orianu, kámo, s tou koulí, jak má. A ta koule vlastně jediný, co dělá, tak je pasivka její celá, je tak? Počkej, tam máš chvilku wave, je pro to. Či to dáme reálně, to dáme, pojď. Pojď. Tráme. Pojď. Nice, ty pícha, my jsme huge. GG, easy bot. Díky, Arctor 40 večer, nemůže chodit do 6. třídy, když mi poslal do rejta, logicky. Čet. No takže. Kdyby asi vzala 13 letá holka. Pojď. Na večko, pojď, to pítíme. Easy. Ne! Takhle to vlastně nefunguje, já jsem toko. No to je docela oskill, kámo. Protože takhle, když ty ho zabiješ, dřív než oni tě zabijou, tak ty vlastně nedostane ten respawn. BOOM! Oh. OK, nice. OK, profesionální dodge. Já bych kámo, kde je deblu. Pozor. Tak to je neskutečně panto. Easy. Díkej, nice. Ne. Kamu to má úplně malinký range, taky do Pojďte. Hej, bramborák, kam jdeš? Nice. Já ti dám bramborák, že to jsem zik. Jakub Šuva donatnul 200 korun český. To si děláš p***e smůr? Moje působení stojí úplně za p***, kámo. Já jsem jenom hráč louka, vat. Pojď. To dáme, pojď. Nesmíš se bát, kámo, mám Včko, OK, fakt se neboj, kámo. Já prostě nezabiju. What? Kanamanu! To si já spr... Kanamanu, to mě být double kill! Kamu, ta Renata je hrozně hladová na tu banu, co ti jebe. Ty použiješ jiné svoje spely a máš třeba 30% many. A to je použiješ jednou. To oh, nice, kámo, máme nafiděný od toho. Pojď mi na, to je OP. Tam si ten Twitch nafiděný už. To je v p***a mapě, co říkám, co můžeme dělat.
A teď uteče? Nice. Easy frag. Easy frag, chlapci. Report support. Chlapci, já to potáhnu, kapa, já postavím Nejice. Tady. Nice to combo. Holy to combo, chlapci. Běž. Nice. Kam to je hodně operná ta Aveira. O nic. Já mě jebe kam. Pozor. Tak to je crazy. Hačíme. O. Ne. Kam to, já to bejtnu, kámo. Pozor, pozor, pardon. Jeb na to. Crazy. Učí, kámo. Učíkej. Oh, dobrý. Pojď teďka. No nic. Pojď sem. Nice. Nice. Musíte to Včko hodně kontrolovat, no? Jestli se vyplatí, kámo, to používat. Teda Včko. Jestli se vyplatí to použít jakoby na to, aby jsme dali attack speed, nebo čeká na to, jestli nám to nechcípne. Teď! No nic, já kámo to Včko má. A dobrý, kámo. Ok, če, teďka tady ale je ten hlavní point. Proč Renaty Včko na max úrovni bere víc many než její ultina? Co to má znamenat, kámo? Pojď! Pojď mi, jde crazy! Ne! Já jsem taky měl Včko, kámo, sorry. Aha, pozor. Udám. Včko, pojď sem. Pojď, ale, ke mně. Nebaď mi. Ty myslíš, že jde na jména? Easy? Tak si jde se staknu. Utíkej! Kryju ti záda, Georgi! Máš útru, pojď! Daj to do sebe! Pojď, máš útru! No, okej, OP. Vyhráli jsme. Mám Včko. Neboj se toho, kámo, mám Včko, neboj se toho, jsem tady, kámo. Ty tak to akadě tu dáme crazy. Počkej mě, ale. Nice. Co se to děje, kámo? Máš taky si chci, jak já tady s novým buildem s tou hydrou a manamune. On mě to je turbo silný. Třeba, jak jsem měl ten program, který používá na ty runy? Používám UGG, kámo. A když ji používám víc, kámo, rychle hodně moc. Co třeba používáte větší na runy nebo na buildy? Tady si vůbec něco používáte, že jo? Já jsem dřív používal i profesor, ale pak jsem vyměnil, kámo, za UGG. A on to je jako všechno podobný, že jo, protože to čerpá ze stejné databáze. Ale musím týkajit i za tu Katarinu. Vejdu. Nice. Pomoc. Ne. Mám Včko, ty idiote. Chuj, teďka to Včko bylo dobře vypočítaný, kámo. Kdybych to vypočítal, mě zabil. Nebo spíš, kdyby to, kámo, kdyby ten hacker nemohl zabil dřív. Pomoc. Pozor. Běžte to. Pocem. Pozor. Takže jdeme jim. No, vejdete, takže. No dobrý, kámo, GG, easy. Dobrý, chlapci. Co je další, kámo, další je Renekton, ne? Easy, chlapci, jestli to nevidíte na YouTube, tak se tam nezapomeňte přijít na stream, streamuju každý den 8.00, ok? 8.00, teda jakože ve 20.00 večer, ne ráno, 8.00 kluci. Já nevím, že to, že jsem řekl, počkat fakt, to byla jako ironie. Počkat ještě ne? Teď! Protože to vadí mě, crazy! Já jsem mrtvý. Okay, and easy, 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 easy,